Čau lidi, já jsem Matvej a já vás vítám u dalšího videa a letos jsem tady se svojí černou Nolíškou. Ahoj. A já vás vítám u tagu tag s mojí cegrou. Takže do komentářů jste mi psali otázky a já vám na ně budu odpovídat. Takže první otázka byla, kolik je tady mladší let? No je jeden rok. A v prosinci budou dva vy, Tuničku. Takže, další otázka. Jak umí Melinka chodit? No jasně, že už umí chodit. To už umí od svých prvních narozek. Počkej, Melinko. A, takže. A další otázka. Kdy tady ta moje ségra poprvé řekla svoje první slovo? No její první slovo bylo... Bylo ne, právě proto. A ona tak musí odejít. Tak dík. Takže ahoj. A já to zatím bez ní odpovím na pár otázek. Takže. Jestli Melča. Kecám, byla to jenom pitomá reklama na tenhle úžasný tag, který se jmenuje Draft Me Life. Nebudu vám to kreslet, ale budu vám to popisovat. Takže můžeme začít. Narodil jsem se v říjnu roku 2007, 5.10. Ve stejném datumu, jako se narodil náš poslední československý prezident Václav Havel. Akorát o 50 let později. Takže, dál. A vyrůstal jsem v malé, narodil jsem se v porodnici ve Zlíně. Vyrůstal jsem v malé vesnice zvané Pozolivě. Ale hned vedle bylo velké město Luhačovice, kam jsem strašně rád chodil na oplatky se svým dědou a babičkou. Tak poté se moje máma s tátou rozvedli a já odjel s nevlastním tátou a známou do Prahy. Kde jsme bydleli tak asi 3 roky v panelovém bytu. Jak jsme se tam nastěhovali, byly mi 3 roky. Teď i už mi je 8. Byli jsme tam tady do mojich 6. let. Jak jsem odešel ze školky, tak jsme nechali postavit tady barák, ve kterém teď jsem. Originálně jsem teď měl činem pokoji, ale to. Nastěhovali jsme se sem 2 dny předtím, než jsem šel v první třídy. V první třídě jsem poznal moc svojich fajnových spolužáků, jako je třeba Vicky Kubišová, ze kterou jsem po pololetí začal chodit, takže se stala mojí holkou. Dále jsem tam poznal svého kamaráda, který je můj nejlepší kamarád dodnes, a to je Mirek Tomek. Je to strašně příjemný kluk a strašně si vážím, že je to můj kámoš, protože vždycky se mě zastaví a je vážně fakt strašně dobrý kámoš. Takže Mirku, pokud se tady na to díváš, tak to myslím vážně, vážně. Poté na konci první třídy byly samozřejmě velké prázdniny. O těch prázdninách jsem podnikl takovou dobrou věc. Byl jsem na 15 dní u svého táty, potom jsem byl 16 dní u mojí mámy, pak zase 15 dní u táty a pak 16 dní u mámy. A ti posledních 10 dní, kdy už jsem měl být ve škole, jsme jeli na dovolenou do Turecka. Takže, a tedy dál. Jak skončily velké prázdniny, vrátil jsem se do školy. Měli jsme novou učitelku Markétu Holnovou, proto je ta stará, bohužel musela odejít, protože zjistila, že je těhotná. Takže, a dál. První pololetí jsem si přešel podle mě fakt dobře. Našel jsem si 2 nové kamarády, což byl Tonda Špaček a Viktor Somer. Ale musím říct, že tyhle 2 kámoši jsou fakt dobrý a kámoši s nima dovne. Ve 2. pololetí to bylo taky moc super. Akorát se mi tam stala menší potička, že jsem omylem řekl spolužákovi Tondovi, že je blbec. On na mě začal samozřejmě žalovat, což se proměnilo v úplný masakr. Tak dále. V den svého vysvědčení jsem měl obrovské napětí. Protože jsem
Bylo mi jasné, že dostanu samé jedničky, protože mi to paní učitelka říkala už 5 dní před vysvědčením. Tak, 4. Tak, v pondělí, jakoby. A jeden z mých kamarádů dostal na vízo z češtiny 2, to byl Nikolas Bon. Ale on to prostě neřešil. A já jsem rád, že on to neřešil a neříkal jako ach jo, vždyť jsem v češtině byl dobrý a tak. On prostě řekl, ano, uznávám, byl jsem trošku horší. Ale přesto paní učitelka říkala, že má nádherné vízo. A já s ní 100% souhlasím. Takže, a teď co je začátek prázdnin, takže já vám přeju, abyste si to strašně moc užili. A napište do komentářů, jaké jste měli vysvědčení, nebo tak něco. A omlouvám se za ten začátek, byla to jednou pitomá reklama, protože tak s mojí ségrou můžete vidět za týden, kecám zítra, natočím tak s mojí ségrou. A možná dneska ještě natočím nějaké to videjko, ale to možná příště. Tak čau čau!